Vítejte v našem průvodci manipulace s hady. Naučíme vás číst řeč jejich těl jako profesionál a představíme vám základní znaky chování a triky pro práci s hadem. Ukážeme vám, jak reagovat, když se váš had cítí ohrožený a jak ho zvyknou na manipulaci. Je důležité si uvědomit, že každý had je jedinečný a proto nelze vytvořit 100% přesný návod. Nejdůležitější je poznat chování vašeho miláčka a snad vám tento průvodce pomůže lépe mu porozumět. Začneme teoretickou částí, která se bude věnovat projevům stresu u hadů. Žádný stres, uvolněný had. Přecházíme na první příjemnou část a to je had, který je uvolněný a klidný. To je stav, který chceme mít po většinu času. Uvolněný had se projevuje uvolněným tělem. Není stuhlý a snadno se pohybuje s lehkostí. Pohyby jsou pomalé, plynulé a promyšlené. Švihá jazykem konzistentně a rovnoměrnou rychlostí. Pokud se švihání jazykem zastaví, ale tělo zůstává uvolněné, není důvod se bát. Obecně platí, že neexistuje rychlost, která by byla příliš rychlá nebo pomalá. Je třeba na to pohlížet v kontextu daného hada. Pokud se váš had začne pohybovat rychle nebo trhavě, možná se dostáváte k nadměrné stimulaci. I když to zatím nemusí být stresová reakce, je dobré zjistit, co způsobuje toto chování. Příklady signálu středního nebo akutního stresu. Není všechen stres špatný. Existují vědecké studie, které ukazují, že určité množství stresu může být prospěšné. Nové a neobvyklé situace jsou pro všechny živočichy zdrojem určitého stresu. Pokud však pozorujete stresové chování, je důležité zpomalit, identifikovat zdroj stresu a být připraveni přestat s manipulací se zvířetem. Sledujte, jak dlouho trvá toto chování a jak dlouho trvá, než se zvíře vrátí do uvolněného stavu. Příznaky středně akutního stresu mohou být například napjaté, pevné nebo stuhlé tělo, pevné svírání předmětů, které nejsou kořistí, nebo silné svírání kůže, vysoká reaktivita na dotek nebo pohyb, tuhé nebo nepojené části těla hada, ztráta pravidelného švihání jazykem, stuhlost nebo hyperaktivita a snaha utéct. Příznaky těžkého stresu nebo nadměrné stimulace. Tady to je stopka. Okamžitě dostaňte zvíře na bezpečné místo a dopřejte mu čas na odpočinek. V závislosti na jednotlivci může trvat několik dní nebo i déle, než se zotaví a budou připraveni znovu na manipulaci. Příznaky těžkého akutního stresu jsou opakované nevyspytatelné pokusy se vzdálit. Při manipulaci se had bude pohybovat velmi rychle a pravděpodobně ucítíte, že části těla bude velmi mačkat, zejména tam, kde se ruce dotýkají těla. Ostatní části zvířete budou velmi napjaté. Pokud je v přirozeném prostředí, může zvíře šplhat po stěnách, pohybovat se velkou rychlostí a držet se čehokoliv, co může. Silná obraná reakce, syčení, kousání, močení nebo defekace ve spojení s jinými stresovými signály. Had může hrát mrtvého, uvolní látku, která strašně páchne. Pozor, chronický stres může vést k mnoha zdravotním problémům. Typicky to bývá nepříjmem potravy. Socializace. V první řadě je důležité zvíře milovat a přistupovat k němu jako živé bytosti. Udělat si průzkum a začít chápat, jak zvíře funguje v přírodě a jak přemýšlí. Plazy obecně přemýšlí v různých režimech, ať je to spánek, obrana, lov a přemýšlení. Klíčem je správně poznat, v jakém režimu dané zvíře je. Když třeba spí, tak mu dát čas na to se připravit, ne na něj hned vlítnout. Plazy mají různé úrovně inteligence. Někteří jsou inteligentní stejně jako ptáci a s tímto je třeba také počítat. O co se snažíme v první řadě, je naučit zvíře nám důvěřovat. Ale jak to udělat, když je v panice a nechce s námi nic společného? Musíme ho přesvědčit, že nejsme hrozba. Tady musíme trochu začít u sebe. Klíčem je sám být správně mentálně nastavený. Nervozita nám to kazí. Rychlé a zbrchlé pohyby, náš vlastní strach. Jak tedy začít? Začneme dělat běžné věci u terária, jako je čtení, práce, nebo si budeme hrát na mobilu. Zvíře musí mít výhodu bezpečí. Nejdříve budeme zvíře zvykat na to, že jsme v místnosti, aby si vůbec zvyklo na naší přítomnost. V přírodě vás chce všechno sežrat, musíte dávat pozor, kontrolovat prostředí okolo sebe. Tahle fáze může trvat dlouho, zvíře by mělo být komfortní s vaší přítomností. Dobře, jdeme na další krok. Otevřeme terárium a teď jak na to. Co chceme dosáhnout je pozitivní zkušenost. Jakmile vidíme zvíře, že šílí a je defenzivní, vidí smrt, paniku a my potřebujeme ale režim přemýšlení. Strčíme ruku do terária, dlaní dolů, oči nesmí směřovat na zvíře. To je predátorské chování. Oční kontakt dělá hodně. Překryjeme si oči dlaní, to přeruší oční kontakt. Tohle to obecně je dobrá věc, když manipulujeme s hady, protože to mění hru.
Naprosto. Můžete si to vyzkoušet, když budete mít hada, který je nervózní z vašeho pohledu, nebo je nervózní a nevíte proč. Zkuste si překrýt oči, aby je neviděl a uvidíte, že se jeho chování změní. Tak dobře, jsme vevnitř, jsme v teráriu rukou a snažíme se trošku posouvat ke zvířeti. Ale tak, aby z toho nemělo bouchlý kamna. Postupně se přibližujeme ke zvířatu, ale trvá to určitě, to bude trvat týdny, není to otázka pár dní, možná pro nějaký zvíře individuální ano. Ale budeme postupně posouvat a dostávat se až k jeho bříšku. Když se dostaneme do situace, kdy je zvíře s naší přítomností komfortní, můžeme se začít koukat. Můžeme odstranit ruku, anebo případně můžeme koukat i jinam a pak se lehce koukat zpátky. Tak, tady máme našeho mladýho, krajtu mřížkovanou, žigulíka. A on je maličkej. A když je maličkej, obecně hadi, když bývají malí, tak jsou takový kousavější a mají větší strach, protože přeci jenom, když jste taková malá nudle, tak svět je velký a nebezpečný místo. A tenhle ten teďka, když se koukneme na jeho chování, tak kromě toho, že je vidět, že chceš hrát, což chceš hrát v podstatě skoro vždycky. To je pro něj úplně typický. Tak je klidnej, ale u něj si možná můžeme ukázat trošku lehce stresovýho chování. Nevím, jestli to je vidět, ale on tady cuká tělíčkem. A to je snaha mě odradit od toho, co dělám. To je zlobení. On má teď dilema, protože ty na něj sice saháš, ale zároveň na ně kouká kamera. Jo, teďka máme krásnej, přesně máme krásnou krmící reakci, kde on by si říkal, nedá se ta ruka spapat, ale my máme celkem vycvičenýho na signál, takže tohle to není problém, ani se nebojím, on by mě kousnul, tak je to celkem sranda. A se snaží zjistit, jestli moje ruka se nedá papat náhodou. Není to myše. Tak, klíčová věc při vyndávání hada z terárka, že přijdeme, otevřeme terárium. Had nespí, vidíme, že je aktivní, což je v pohodě. Kdyby spal, tak bylo dobrý případně na něj lehce šáhnout, ale záleží zase, jestli ten had je už zvyklý na to, na tu manipulaci, na ten dotek. Tak je to v pohodě. Ale my vidíme, že zvora konkrétně tady Šponislava, tak je celkem klidná. Ale jak ji teďka vlastně vytáhnout? Dobrý je jí vzít za ocásek, protože ona se ráda chytá ocásku. A pak ji podebrat někde takhle v polovině těla a vytáhnout hezky v klidu. A je vidět, že hezky zase uvolněná. Naopak, to vypadá, že by chtěla žrát docela. Ale je uvolněná, je v klidu, je docela uvolněná. Tak, máme hada v ruce a chceme zmírnit stres. To, co určitě pomáhá, je ho vyzvednout nad rovinu svého rudníku, nad sebe, protože pak, když je takhle, tak opět platí predátorský chování. Já jsem nad ním, to znamená, chci ho ulovit. Můžu opět zakrýt své oči a trošku zmírnit ten stres. Ale to, co je naprosto super a funguje to hodně, je hada dát nad sebe. Tím on se hodně sklidní. My teda zrovna nemáme úplně hada, který by byl reprezentativní příklad na toto ukazovat, protože máme všechny už strašně ochočený. A on je naprosto klidný, takže když dám nahoru, dám ho dolů, dám ho pod sebe, budu se snažit na něj dělat cokoliv predátorskýho, tak je mu to v podstatě jedno. A takhle to máme v podstatě s každým hadem, takže nevím, jak to ukázat. Viď. Když máme hodně vzteklýho hada, který hodně kouše, takový jako v podstatě magor by se dalo říct, tak když ho chceme ochočit, tak je jediná možnost a toho brát do ruky. Když to zní šíleně a je to jako crazy a říkáte si, to mě fakt pokouše, tak jediná možnost, jak ho zvyknou na manipulaci, je s ním manipulovat. A nechat se pokousat. Tak když se bojíte pokousání, tak je dobrý si vzít rukavice, protože to pomůže. Přece jenom je to taková jako ochrana. Ale zase na druhou stranu, na začátku je to možná dobrý, ale potom je dobrý mít čistý ruce kvůli vašemu pachu, aby si zvyknul na ten pach. A pak, když se nebojíte pokousání a máte rádi pokousání, tak se dá ruka natřít třeba ústní vodou a tím hadovi řeknete, že nechutnáte dobře. Tak nejdůležitější zkušenost, která bude definovat veškerý ty naší snahu, je to vrácení. To musí být všechno pozitivní, nesmí to být ve stresu, nesmí to být divoký. Takže hezký tam vrátíme.
a necháme ji hezky, ať si odleze. Tam položíme, hezky pomaličku, v klidu, držíme ocásek, ona nás furt fixuje. A všechno to probíhá klidně a v přátelském duchu a pozitivně. A to je naše snaha. Takovej svatý grál toho, když už máme hada hodně ochočenýho, čeho vlastně chceme jako dosáhnout, když chceme jít fakt takhle jako hada, jako v uvozovkách mazlíčka, tak je to, že on si sám zvolí to, kdy chce ven a sám nám vyleze. Kdy on se nebojí opustit to terárium, protože to terárium je pro něj místo, kde on se cítí bezpečně a to, co je za ním, je potenciálně to nebezpečné místo. Ale když je ochočenej dostatečně, tak dělá tohle, že si sám vyleze ven. A na to vlastně čekáme. Je dobrý mu dát takhle prostor, aby si vylez, aby překonal tu svoji mentální bariéru toho terárka. Tuhle tu chvíli už ho můžeme potom vzít, když je takhle třetinou těla venku, tak ho zase vezmeme hezky za tu třetinu a u ocásku, aby se nám někde nezasek a vytáhneme. Ani jsme neměli nějaký velký švihadlo. Takže dobrý. A tak jsme v závěru. Ono je těžký definovat chování hada a jak je vidět, tak je to i dost individuální pro každého toho jednotlivce. Ale důležitý je pozitivní zkušenost a aby to byla pozitivní zkušenost pro vás, pro oba. To je hlavní. A to je dneska všechno. Tamhle ten má hodně pozitivní zkušenost. Žádný stres, uvolněný had. Přecházíme na první příjemnou část a to je, že kamera nemá erekci. Pan Četka mi tady přebral držení mikrofonu. Ještě to posuň vejš. Tady signální. Signální. Na první signální. Musí si překrýt oči dlaní a to je naprosto gay.